Na tento kousek zeme se pozerám vždy jen z diálky. I já mám dojem, že tam není cosi v pořádku. Jako by tam ani nežili lidé. Všade jinde cítiť, koľko muselo ľudstvo vynaložiť námahy, kým sa odlepilo od zeme a vzlietlo ku hviezdam. Niekde sa asi stala chyba. Poďte, skúsime nájsť odpoveď v minulosti. Dvacáté století. Vtedy sa zrodila ľudská ľahostajnosť. Pravda, že nie naraz a nie u všetkých. Boli aj takí, čo ešte stále mýlili deti zastaralými hygienickými predpismi. No, vliv prostředí byl přece jen silnější. Potlačil příkazy rodičů a úsilí pedagogů. Děti na principu hry pochopili rozdíl mezi teorií a praxí a z hřiště si sebou odnesli příklad pro celý život. Mnohí verili, že obrátí a koleso dějin zvýšením výroby mydla a čistiacích prostriedkov. Všechno mělo však svůj zákonitý vývoj. Voda byla nezávadná, lidé se mohli sprchovat i prát. Tí nejsnaživější dokonce čistili koberce a svojich štvorkolesových rodinných přátelů. Špínu rozpouštěli vysoce účinné saponáty balené do krásných, časem nezničitelných obalů. Vďaka ním sa podarilo očistiť rieky od rýb, žiab a inej hávede. Veď o čo krajšie boli, ozdobené hebkou, bielou penou. Poměrně dlouho trvalo, než atmosféra získala tu správnou koncentraci chemických prvků a sloučenin. Vzduch sa dal dýchať. Dokonce i bez masky. Výdatne pomohol aj rozvoj motorizmu. Úlohou aut bolo importovať do miest prach zo širokého okolia. Jeho drobné čiastočky sa ucádzali vo vlasoch, na koži, v pľúcach. Jednoducho nás zoceľovali a pripravovali na nový život. Kdo si přišel s nápadem, že zelené plochy budou plíce měst? Krátko potom, co se zazelenali, vznikly z nich nové zdroje špiny a prachu. O jejich výzor se zasloužili mnohí jednotlivci, ba i organizované kolektívy. Jen sochy volali o pomoc. Ale kto by si všímal kusy kameňa? Ľudia si hrdo vykračovali po uliciach a vystavovali na obdivu špinavý pracovný odev. Sloužil jako propustka ze zaměstnání, i když sám nebyl zárukou vykonané práce. Stopy pracovnej aktivity sa nachádzali na každom kroku. Uľahčovali prácu kontrolórom. Už z diaľky sa dalo presvedčiť o plnení, ba i miernom prekračovaní plánu. A ti, kteří měli čistotu v pracovní náplni, velmi rychle pochopili, že bílé sterilní pláště slouží v první řadě na ochranu jejich šatů. Protože to malo aj iné výhody, najradšej ich používali pri nákupoch.
Pracovníky v potravinářství zavazoval hygienický průkaz přizpůsobovat zastaralé normy novým konvencím. Postarali se o to, aby se do našeho zažívacího traktu dostalo co nejvíce mikrobů, nejčastěji z peněz. Ľahostajnosť bujnela a rástla, kreslila kvety na fasádách domov, mozaiky na jejich bránách. Novým módním trendům se přikláněla hlavně mládež. To, co bylo okolo, považovala za správný životní styl, zodpovídající době osídlování vesmíru. Smeti sa najprv ukrývali v tmavých kútoch pivníc. Svojím pachom a vzhľadom dotvárali atmosféru dvorov. Zopár snaživcov už nemohlo zastaviť vývoj. Odpadky s rychlostí 600 kg na osobu za rok zaplňovali ulice. Z rozhlasu se ozývaly dobré zprávy. Dobili jsme mesiac, Venušu, Mars. Jsou tam ideální podmínky. A tak se člověk zbavil tíživé přízemnosti a letěl ke hvězdám. Postupně osiřeli domy, sídliště. Vraj se tam hore nemají zle. Jen nám je jaksi zatěžko opustit tento způsob života. Kocháme se dílem, které pomohlo lidstvu získat křídla a jen občas si povzdychneme. No nic, není nadzemskou přitažlivost.